kopat bejr. Máme tady další dílo, opět má zmeškaný hovor od Sandokana, od Liborosečka a zřejmě kde jsme, máme hlad. Pokud to chceš vědět, tak si pust další dílo a bude to opět na řákle. Nicméně my si změníme roli, ty budeš asi dáme ti jméno, co mu dáme za předívku? Ožrala, pan Ožrala? Ne, Reno. Pan, jo? Pan Reno, Ožrala? Necháme asi princezi, necháme. Protože když se jako měníš scénář, jinak toto on hraje. On je střízlivý, on vypadá, že je úplně hotový a on to hraje. Teď hraje jako by neožralý ho. Vidíš to? A teď není ožralý. Hele. A teď je? A teď není. Vidíš to? A teď je? A teď není. Tak, no jo, Sandokan. Tak si půjď další díl spom. Aleluja, opět Sandokan, takže lidi si říká, má hlad. Nicméně vy jste asi viděli kupačku, bylo to na základě. No, ty jsi mi zas volal? Před chvíli. No tak já nevím, co se děje, já mám svůj činnost, no povídej, co se děje? Nic, on furt je hladný, já jsem byl na sumar dneska, jsem dává na jez, ale no? Je furt hladný. No tak mi ho dej, prosím tě, ať to vyřešíme. Dej mi ho prosím, Sandokane. Jo. Jo, hodný. Jo. Já ať mu to odvezu to jídlo a já tam nebudu jezdit každý den, víš co? Já vím. Já nemůžu ale každý den tam jezdit, ty vole, mám rodinu, teď jsem tady s holkama na koupání, mám svoji činnost. Berte to rozumně, nemůžu tam jezdit každý den, nejste moje děti. Každý den tam nemůžu být, Sandokane. Jo? Jo, děkuji. Jako můžu se stavit třeba já jednou, dvakrát týdně, ale ne každý den. Je to tak? Já tam jsem každý den. Převlíkám je. Každý den jsem tam, no. No povídej mě, já jsem s holkama, no povídej, no. Povídej. Já potřebuji peníze, aby Sandokan. A co bude kupovat? Jídlo, ne? Jaký kolik peněz? To, co mám u tebe. 11 chceš dostat? To ti do ruky dávat nebudu. Fanoušek říkal, že mám nakupovat. Takže žádný prachy. Buď to ti koupím jídlo já, anebo se stavím výhledově. Já znám a ti... A co chceš koupit? Maso. Maso? Když ti kupuju každý den jídlo, ty vole. Co? Každý den ti kupuju, vole, hotovky s masem a ze vším. Já nechci hotovky. Jo, ty nechceš hotovku. A co chceš přesně? Co chceš? No, Sandokan ti to vysvětlí, já? No. Jo, tak ani to vysvětlí Sandokan, co mám? Já budu dělat hodinový nákup, zase možná stejme až zítra. Možná to dneska necháme, vole, open. Já dneska nemám čas. Nemám čas, hajde! No, co chcete koupit, nebo co mám koupit? Já nevím. No tak nikdo neví, tak se stavím zítra, no? Tak se stavím zítra, když nevíte. Já mám svůj činnost, chápeš to? Jo. Každý den mě otravujete, ty vole, každý den? Jo. Chce to dělat svůj činnost trošku, vole, vařící, vole, nebo nevím. No. Co mám koupit? Jako meso a brambory, cibula, nebo tak. Ne, brambory, ne! No. Ty vole, má to cenu, ty vole. Se na to vypí to, vole. To je má cenu. Dobrý, stavím se výhodově, jo, dneska to nestíhám, takže dneska pokusujte stromy, jo, adios amigos, nazdar, vole, seru na ně, vůbec tam nejedu, ty vole, seru, vyserem se na ně, já to nemám nervy, ty vole, mě budou otravovat, nic, jo, prdele, co chtěj, brambory ne, vole, brambory ne, a se podívám, že bych mu dal třeba dvě, vole, to není možný, ty vole, ať už se toho zbavím. To je takhle furt. Ne, ale to počkej. Doma, to jsem takhle volá a u něj nejvíc. Ale to je každý 10 minut. To je furt normálně. To je každý 10 minut. Už jsou tady peníze v prdeli, ty vole. Už jsou tady peníze. Já když jim tam dám, on to nám dá, vole, tam ty čenčalaty nebo tady ty vole. To je úplně... Ty jsem čela nakoupil všechno. Už zase chtějí, vole. Brambory, teď mu přijezu. Brambory mi řekne, já brambory nechci. Já mu tam nekupuju hotovky, on řekne, že už to, že to nemůže žrát. On to stejně buď to dá táborákovi, anebo to normálně vyhodí, vole, těm nutrijím. Nevím. A má to cenu vůbec něco kupovat? Ne. Ne. Uděláme to jinak, víš co uděláme? Má tady litr, já si to rozměním. Ne, nedám mu to celý. Má tady 100 Já to rozměním, vole. Ty vole. Dám mu 500. Dám mu 500, ne? Ať už mi dá, ať mi dají pokoj, vole. Ať si jde koupit, má tam u mě 600. A já si stavím, řeknu za 500, ty vole. To se dá koupit hodně, ne? Když budu vařit. A oni budou vařit? No, Sandokan, frej. Ty píš, ale já bych u toho chtěl. Tak to změníme, dostane 500. Ať si je Sandokan prostě. Dej mu 500, prosím, Sandokanovi, a bude posledních tam, vole, pak 600. Sandokan navarit. Jejich vaření, vole, šenčelta. Akorát si tak, vole, pěstuje tu červí farmu ve Važíně.
To je jediný, co má. A vodku chce. To je jediný, co chvást. Zítra? Třeba, že bych chtěl pivo koupit? Co? Zítra, že bych chtěl koupit pivo? Můžeš, jo. Jasný. Ale musíš zavolat 68krát za den, ty vole. Dobře, 500 jim dáme, bude tam poslední 600. A jinak zítra v neděli přijde fanoušek a budu mít stan. Oni se chtěli stěhovat. Už se nechtějí stěhovat. Ale že ne, protože ty jsi jako toto. Debil. A oni cucaj, oni cucaj. Cucaj. Alena povedala, já jdu až večer, ona nejde teda. Jo, druhý den. A potom, ne, my máme radi Liborosečka, my ho neopustíme. A jen takový, víš, přísavky. Vodku, tabák, cigarety, hotovku. Teď mě napadlo, co bych potřeboval, zítra, bych zajel do krámu a koupil mě to a soupiv. A víš, co něco řeknu? Protože já jsem profesionální břichomluvec. Jo. No tak tam zajedeš. To tě se neví. Tak, my jedeme Liborosečku vydá tam u Pěťo. Nebo komu to vlastně dáme? Víte, kde to vlastně všechno tam sklam stává? Všichni to sklam stávají. Sandokan, Čemče, máme hlad. Fouká větr, nemůžeme do práce. Jako, my se odstěhujeme. My je ten nemůžeme nechat samotný. Tak si potřeba vyčistit čočku. Já Liborosečka, my ho hrozně máme rádi. My ho tam nemůžeme nechat samotnýho. Takový tak kidy, ty vole. Já jsem říkal, mám stan a já jsem vlastně s Mončou se domluvil, máme ho hned, víš Mončo? On bude až neděli ten stan, jo? Takže já pak nevím, jestli ho dám ve Smířanům, tam to je taky všechno v trapu, tam to je schořatý všechno ve Smířanů. Chápeš to? Já? Nic, dáme mu tam prostě Pěťo a řekneme, mám to u sebe, když bude chtít víc, tak já mám teď u sebe jenom 500, bohužel. 600 máš u mě, vole, 600 máš u mě, mám to doma. Potřebuješ víc než vole 500? Já bych za 500, tu bych udělal takového jídla, za 500. Koupil rýžu, třeba rýžu bych koupil. Koupil bych si doma nějaké konzervy, guláše nebo nějaké konzervy nebo něco. Jakože maso koupíš za 200 korun a už kape. Jo, to zase nechce, ať se koupí to chtějí. No, nebo kolínka, koupit kolínka, do toho třeba nějaký to vepřový maso na cibulce, to bych to udělal, zamíchal bych to do toho. Stál by mě to třeba těstoviny dneska 20, ta konzerva třeba 30-40, záleží třeba v akci, ne? No. A vím si třeba do toho bydat třeba nějakou cibuli, tohle to, i by to stálo 100 korun. Takhle měl bych jídla, měl bych takového jídla. No zvíč jo? Ne, on potřebuje mít kuřecí prsíčka. A kde si je udělám? A si to udělali, kde chtěj. To máš dneska on má bombu? 200 korun minimálně. No má, ještě jakoby jo. Až dojde, tak si to budu udělat na ohni. Pánvičku má taky? No špinavou, že to tam měli po zemi všechno. Pánvičce má, víš co má Marušku v pánvičce? Nevím. Na kaká, já to vím, na kakáno. Já to vím. On tam sere i do postele teďko. Mončo, viděl jsi to? Víš? Že měl i tu matraci postranou. Co má tam sere, vole, všude? Mu dáš hadry všechno, dáš mu na obli, jakoby na sebe. No. Včera jsem tam byl, především jsem mu dal hadry. A ty hadry byly, on ty hovna s nima přikrývá těma hadrama. Pak tam sedí volná hadry, ne? On by se vysere a zamaskuje to hovno hadrosem. Tak já mu se řeknu, Libo, tady máš na zemi triko, na to nemakej! Tam mám schovanou minu. Maričko, chápeš to? A ty tam jako pojdem, jo? Dám mu 500, ať se jdu na nákup. Mají tam všichni nohy. Jinak to jsem byl v Egyptě, tak Libo Rosiček asi třetí den už byl volet v trapu. Už byl somrovat. Tam ty dal 16, tam ty čečela tě dal 16, já jsem tam nechal 3,6. A 2000 to se rozkutálo raz, dva. Ale prostě nemá přehled o penězích, víš jak, to vůbec. Jestli oni si koupili vodky, cigarety, ne? Jedlo, to nemá přehled. Takže oni se tam, víš, takhle dělají. Cucaj. Tak, a ještě ho má, pak jsme teď na hlavě. Vítrnici. Jo, on to dal helčí a všem, to tam prostě dává. Ještě jsem říkal. Libros, neříkej, že ty peníze jsou u nich. Jsou peníze u Sandokana. 16. Sandokana, dej ty helče. Jo, ono by to chtělo člověče, abych tam fakt celé nešel týden. Aby tam nebyli fanouškové a nikdo. Víš? A ty by tam seděl, Libros. No on by šel na somr. On půjde na somr. On půjde na somr a oni lidi dávají, stejně víš jak. Nevím, no. Nic si se vydáváš, Aleš si dáváš. Člověče, měl by v Čemní. Jo, to když není, tak by, jo, tak to by nešel, no, to by nemohl jít. Hele, tady je celou obrovský. Dívej, vidíš to? Tady byl můj průtrh.
Mračen? Libor si čekuje, a do koho? Ty se dojde lásko? Teď se nevíš. Vím. U... No, pana, no, pana Košilky. Ty vole. Nicméně teď prší, prší. Může se prdět? Tady. Jo. Prší, je bláto. Já nemůžu jít, Libor si vydá peníze. Jako jsem to nemůžu jít do práce. Pojď na to déšť. Já tam nebudu do bláta. Takže jedeme, jedeme. Mekáč, ne? Jedeme Mekáč. Ne, nevím, Mekáč. Tam nechodíš. McDrive. Ty vole, ty jsi... Aleš vlastně platí, všechno platí. Jo. Všechno platí a pojedeme k Alešiosovi, tam teda udělám stream, který jste viděli. Předpokládám, že jste viděli ten stream. To můžem, samozřejmě. To bude takový, takový klasický prostě líbací stream, jo, stream je, to budeš vlastně skřet. Ty vole, co ty jsi, ty vole, ty nevíš, jak ti pohádneš? Líbač skřet. Ty nevíš, pohád, jo. Princezna, sedmikářská růžička. Co? Počkej, zavoláme Librsečkovi, že nemůže, že prší? Ne? Nejde, momentos. To může. Tak, zavoláme, bohužel hrozný déšť. Jo, holky, nemají hlad. Co, nemáte? Jo, oni mají. A obrázky. Mekáče. Prosím, tady hrozně prší a já teď nemůžu jet, takže až přestane. Až přijde bůra, tak uvidíme, až to přijde, víš jak. Nemůžu jít, teď, no. Dneska to nebude. Spíš si nepočítejte, no, spíš si uvažte z nějaký zásob, jo. Je tady hrozná bůra. Jo. Dobrý, tak tam pozdravuji. Jebinkos, čus! Jo. Čus, hajde, vole. A ti tam hajde, vole. Tak dneska nepojedeme. Ty, tak jedeme do Mekáče. Hele, jsem to chtěl. Jak to přečkej, ne? Jo, tak. A co jsi ty holky teda? Hasta la vista, baby. Ne, ty to právě nemám teď. Ne. Hasta la vista, knoflíček. Ty vole, ty máš taky ty vole. Cvičíš. Ty ve scénáři. Cvičíš. Hasta la vista, knoflíček. Cvičíš. Ty máš na housle? No, třeba, jedno. Tu. My teda v neděli máme stan, takže co s tím stanem? Možná se tam někdy dostanem. Počkej, ale můžeme pozdravit Libora Sečka? Pozdravíme ho? Jo, můžeme. Ne? Můžeme, že jo. Tak. Já jsem myslel, ty vole, takže já jsem myslel, že řekneš nějaký vole rým. Ty jsi ho pozdravili. Já jsem myslel, že řekneš rým. Nemáme rým. Možná nosní rým. Zdravíme Libora Sečka. A? Je to pěkná čočka. Já jsem složil písničku, to jmenovala se to Čočka. Já jsem hrál na kytaru a složil jsem písničku Čočka. Byl to prakticky hit, no to bouralo hit parády. Slyšel jsi tu Čočku? To bylo něco jako stávka DJů, ten Marek Turek, nebo jak se jmenoval Turek? Je to stávka DJů. Slyšeli jste to? Ticho se valí z repráku, je to stávka DJů. Tak blbá písnička, ty mám si proslavil. Počkej, teď mi řekni rým, teď kámo, fakt vole, teď mi řekni rým. Řekni mi rým, řekni třeba, počkej, cedule. A pojď, cedule. Bledule. To vlastně nepovedlo zrovna, sakra. A půjdeme si dát McDriver? A budeme z toho mít? Plné bříška. Proběhl McDonald's vynikajícně, máme tady jedlo, pití, máme tady i pití na sedečkách, děkujeme. Dícem, nic. To jsou malé věci. No comment. Tak, nicméně máme full medíčka, full meníčka. Kurča, ne? Hranolky? No. A ty máš nějakýho Mac, nevím čeho. Donalda. Potom. McDonalda. On se nám urazinkoval, že jsem se trošku rozčíl, že tady je všude v mě kolu, ty vole. Já... Musíš brát, že víš co, to je vozidlo. To není... Ale já jsem, ty vole, nic tady. To není valník, to není valník. Já mám na sobě, ty vole, nic, se furt hádáme. Ale jde o to, že prostě jsi jo, dobrý. Nachlastáš, tak nezdáš. Každý den, vole, se hádáme, vole, co jsme spolu. No, tak jsme spolu jednou za měsíc, tak asi ne každý den. No, dobrý, jo, to je jedno. A vždycky o ten chlast, Maruško, to je hrozný. Ale žiž, jako my se hádáme v pondělí, potom spolu tak nemluvíme ty bonzu, a v pátek se hádáme znovu. Minule, víš, že mě pomáhá s karavanem, jo, pak mi tady usnul. Totálu, jo. A víš, jak mi pomohl, že jsi mi tam motal celou dobu. Ty doprdele, jsem mi tam motal. Motal jsem mi tam, pokud. No, tak já jsem se tam, no, jasně. No. A první jsem přišel, pivo. Je to prokletí, to pivo, viď? Jo. Je to prokletí. My se hádáme furt. Hele. Ale kvůli pivu, kámo. Je to kvůli pivu? Víš co, že můžu jíst, je to kvůli pivu? Vysaď mě tady, vole. Je to kvůli pivu? Vysaď mě, vole. Vysaď mě. A já půjdu mimo pěšky. Jo, je to kvůli pivu?
Je to všechno kvůli tomu chlastu, kámo. Ale ne, tak jako já mu to říkám normálně. Schlastej se, až to dotočíme do kopru. Ta se schlastej. No. Jenomže on pak, víš, tady otvírá plechovky. S tebou, vole, to nejde, mu. Jako je to bohužel. Ten halus, ty vole, že to nejde, vole. Je prostě chycený, no. No, a co? Já furt nechápu, co že třeba Monča, ty vole, se normálně odprostil od chlastu. Jak je to možný? Aleš by to nedal. Ne, ani homo. Aleš by nevydržel ani jeden den bez piva. Ne. Ani co? To není alkohol pivo? Když jí vypiješ 20? Ne, tak povídete vy, tak já budu ticho. Co? Povídete. Čekám. A jak je to možné, že Monča, ty prostě chlastáš brutálně a pak přestaneš pít? No, a vůbec si nedáš. Jak to uděláš, Mončo? Vysvětli to Alešovi, který je závislý v totálu. Jak to uděláš, Mončo? Kdo? No tak Aleš je po 20 až. On to sadí. Ne, on po desetí nic necítí. Tam nezná bolest. Jo, ale Marcel jo. No jo. Ale jak bychom třeba poradili Moniče to udělat, aby se to odprostil. Jak to udělat? Že jako si řeknu, teď nebudu pít? Že to nejde. Ne? No u tebe jo, ale... U mě ne. Teď bys si řekl třeba, teď si řekne Aleš, dneska je pátek a řekne si, vejky nebudu pít, dal bys to? Ale to je realita, to není jako že bychom si dělali prdel, nebo... Ne, to je normálně real. Je to real, je to real? Fakt by to nedal. A dal bys si třeba jeden den? Ne. A to je real. Nebudeš, nebude tak zle, že... To... On se bude prostě klepat, to je prostě... To víš, ne, snad tak. Takhle by se byl vyřízený, na hadry. Byl by vzteklej, byl by nasraný, co? Když Martel neměl pivo, tak normálně se klepal, nemohl ani na mobil. No, to je jedno, to je prostě, to je fast, to je alkohol, ne? Jo. To je alkohol. To si počítaj, kolikrát jsem viděl Martela, jak se klepal, když neměl pivo. No, jasný, to jsou ty abstiáky. To jsou abstiáky. Ty jsi taky klepala, Munčo, když jsi neměla to? Jo, to je abstiák, Libor taky se klepal. A oni, když neměli víno, jo, tak se klepali taky. Tam přijdeš a všichni. Ty řekneš, že se tady hrajete na klavír, vole. To se mi ještě nestalo nikdy. Ne? Neklepala ses nikdy? No. Nikdo nemám. Co? Že nikdy nemám. Fakt nikdo nemá? Ty to máš, Aleši? Já nevím, kde přišla show už teď. Jak show? Přišlo mi to, vole, prostě. Jsem nasranej. A důvod? Z tebe, vole. Jak jsi chycený, nebo proč? Co on tady dělal takhle? Ne, yes, tady jen mají vyjel do prodisny. Tak jako co, vole? No, nevím. No nic, uděláme streamos a pak asi odlezu holky, protože já lidi má náladu. Jo, jsem nasranej prostě. Jsem nasranej, vole. Já celých 25. Jsem nasranej, jo, já si dám svoje. Já dalších 68. No. Jo, dám si. 100 piv. 100 piv, vole, si dám. 200 piv, vole. Co ti je potom, vole? A já ti neříkám, že? Jo, ti víš si, co chceš? Jo, jenom ti říkám, že takový ty naše hádky pramějí z toho píva, jo, víš? Aleš je dobrý, než začíná tu svůj hladinku, ten a pak už je otravnej, že to se nedá poslouchat ten člověk. Jsem na straně. Vždycky říkám, že bych ho nejradši do příkopa z auta. Jo, dobrý, dobrý, hele, dobrý, bez vole. Bez nás, jo. Dobrý. Tak, my se přijeli na straně. Tak si řekni, co chceš. Pam, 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 pam. Toto je... Hej, bordel! Ukaž ty flašky, ty vole. Podívej se, tak... To nejsou moje, ale. To jsou tvoje. Vidíš to? Tohle je fakt hardcore. A to je všechno? Jako, Aleš, až jednou přijdeš o práci, tak jsi oficiálně herec. Je to tak? Je to tak? Podívej se. Já prostě rozstřílu, všude máš jenom pivo. Všude jenom pivo. A co je? Co je? To je extrémní bordel. Co je? Ty vole, ty máš tady moje extrémní bordel. To je hnůj. To je, fuj, to je a smrad jak ve opičárně. Co to je za smrad, ty vole? Co je za smrad, vole, tady vole? Tamky, tady hrozný smrad? Můžu čili do postele. To je prostě. Podívej se. Víš, já spolu, že jsi tam spal a podívej se teď. Tady nikdo ani nechce spát. Já si myslím, že asi holky odvezeme, protože vole, tady to je hrozný. No. To je hrozný bordel. Jo. Tohle by se nová. To je hrozný tady. To je extrémní. Já jsem rád. Můžu, chápeš to? Tak podám. Už já to někdy. Tak dáme s tím. Já se štěpám do kuchyně, vole. Počkej, já ti dám, vole. Ty debile. Já se dám do kuchyně. Ty debile. Když se mu ještě pivo, tak to mě normálně tady zabíš. Počkej, počkej, počkej. Ne, co počkej? Co tam máš? Počkej, počkej. Fuj, to je smrad tady, vole. Počkej.
Keč. Hele, pivo, pivo. Počkej, tam je, co? Co tam je? Pivo. To, tak ty jsi normálně, ho. Kámo, ty jsi chycenej. Ty jsi úplně vyřízený, co tam je? Pivo. ty jsi úplně kámo vyřízený. Maruško, viděl jsi ten bordel? No. Maruško, pojď se podívat, to jsi životě neviděl ten bordel. No, to jsi životě neviděla. Tak jsem to životě neviděla. Tak jsem to uchytil. Ty vole, ty blázni. Chceš to uchytit? Ty uhni. To je hrozný. Hele. Co to je? Ty jsi spadl na zem. Hrozný, pojď se podívat, Amunčo. Hrozný, Maruško. No. Tam už má ty petky, nebo ty od píva, všude, hele. No. To je hrozný. To je hrozný. Ma, ty pojď se podívat, Amunčo, to jsi životě neviděla. To není možný. Hele. No všude. Co je tady v té spížírně? Bordel. Fuj, to je smrát tady hrozný. Tady nemáš pivo? Ježiš. Tady máš nějaký schnilý moje cibule? No, počkej, ti ukážu. Počkej, ti ukážu. Počkej, vole, ti ukážu, vole. Uhni, uhni. No ty máš lednici? Uhni. Máš lednici, ukáž. No, lednici mám dobrý. Nakecej. Jo, to mám dobrý. Zde prakticky nic nemáš? Zbytečný věc jenom. Ne. Máš tam něco výživnýho, prostě pro mě? Tohle mě dej. No. Vole, dej mi tohle. To chceš? A co to je? Nevím. Nejde prošný? Je to vyfáraný? Ne, to hejdi. Počkej, jo, tak to nechci, vole. Nebudu mít tady nějaké pikle. Nemáš tady tohle nic, vole, tady mě, vole. Fuj, to je hrozný. A co tady máš tady ten list, ty vole, skvěl? Co? A co máš tady list? To je kvůli molům, ty vole, nech to bejt. Ty máš taky výmluvy, vole. Ty vole, opravdu. To je hrozný. Opravdu se vole, kvára. Co to je? Co? To je pojď, tak pojď. To je hrozný. Co? To je uklizený. No. Ale to uklizená hejty, ale já ne. To je jediný tady uklizená. To je jediný, co uklizená. Záchod. Maruška, dáš si vanu, ne, vy jste se koupali. Jo. A záchod, tak to. Tak pojď, pojď, pojď. Ty vole, jsi že mají retarda, ale nebo co? Hele, nezvím si to vysušit. Pojď, já ti tady vysuším tu tvůj čepci. No, jde to, jde to. No, tak to. Tady jo, to má na starost hejty. To no. Ne, já ne. Ostatní je prostě to je normálně. To už je, jo, pojď se podívat. Herecký, počkej, herecký byt. Hoď mě tam. Jseš tam? No. Jo, jsem tam. No. Haló? No. Jo. Pokojíček Heidi, jo? Pojď se podívat, jak vypadá pokojíček. Musí prdnout tady? A to no, můžeš. Můžeš. Podívej. Tady můžeš. No, maj, kdyby jste chtěli na záchod, nemají do obyváku, Mončo. Klidně tady kakat můžeš, tady to je hrozný. Takhle to vypadá čistý, jo? Prostě, jo? Samozřejmě, jo? Tak tady dáme vůni. Vy spíte odděleně? Jo. Aha, to je perfekt. A Mončo bude spát teda kde? Tady? Ne, Heidi spí tady, já spím tohle. To je nejlepší věc, prakticky. No. Ale a pointa? Řekl bych, že Heidi to má jako čistý. A pointa je kde? Pointa? Hodně sexu. Aha. Já jdu čůl. Vlastně jako přes zeď. Moji jsou, mají tady, nevím, zde oddělení. Co to je? Tohle to Marušku. Papej, papej. Jo, bordel. Je to dobrý, je to dobrý aspoň. Bordel. Zdravím na McDonald. Tomu někdo uklidí, až přijede. Jo, no. Tu mi se už tady nejdu, mě normálně je blivno. Počkej, já si... Co je blivno, ty vole? To jsou ty plakáty, které jsi neposlal fanouškům? Ne, už jsou poslány. No, hovno jsem poslal, vole. Ne, poslal. Neposlal jsi nic. No, já na Heidi. Hmm. Fakt, nekesal. Aha. Jo, tak... To je hrozný. Když se tady odprašovalo někdy? Okay, no. Já jsem byl pro scénu, ne? Kytička. Ona, ta nemůže dýchat. Ta kytička nemůže dýchat, Maruško. On to má hrozně špinavý. Můžeš si někde sednout, kde není bordel? Tady si sedni, vole. To je hrozný, tam se nedá člověk ani sednout. No, protože mám vyfárané hadry, zaplať pán Bůh, halleluja. Tak. Takže lidé, viděli jste vlastně herecký kvartír. Jo, tak. Ty jo. Jediná Monča by ti to uklidila. Ty jsi kopnul do nohy? Ty kopnul do nohy? To je hotové ten člověk. Schválně, to mi byl úraz. Tak, popejte, my si přijeme na stream, který jste viděli a ty jsi to dokázal vždycky dal, je to krásné, víš, nepel. Bum, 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 bum. Kdy tedy nabízíš 200 korun, já mám také ještě penízky, za, ale musím být, to by musí ale dát vášnivý pohybek. A to mi vrátíš, ale... No já pojď, tam ještě... Vášný... Tak to značí... Tak, jdeme na vášnivý pohybek. Hele, sledujte, ale... sedněte si v klidu. Počkej, ale jazyky, dáme jazyky, pojď. Jo, ale no, si sedněte a buďte... To já musím mít natyčený, vole. Tak pojď, pojď. Tak za 200. Najednou to si vyjde. No tak pojď, já to budu přibližovat. Pak jsem si pojď na video sát. Čus, zdravím. No tak to musíš posunout. To je jedno, teď pojď na komenty. Tak, mám k tomu dát nějakou hudbu? Třeba Titanic? Naš potom. Bude to dávat nějaký Titanic? No, Titanic. To umíš. Wow. On neumí vůbec nic.
jsme se ljubali, ljubili. No dělej, zpívej, pojď. Lásko, Bože, lásko, kde ťa ľudia berú, sáde si nevyrásla. A teď ču, pusinku. Tak jdeme na to. Ježiško, Mariško, ty jsi profesionální herečka. No chtěli jste pořádnou pusu, ne? Jo, tam, a máte to. Haleluja, 200. Za 200, to je dobrý. Počkej, já nabízím. Ještě pusu. Ještě, zadarmo. Zadarmo. Ježiši, vy jste se zamilovali. Vy jste zamilovaní. Ježišmarjo, mám to tady. Zadarmo. Detailně to mám zaznamenáno. Ještě jednou zadarmo. Zadarmo. Tak už se líbíte zadarmo. Ty, já nemůžu. Hele, mama, já nemůžu. Haleluja. Princezno, princezno Ružičko, mám tady nabídku za 200 korun. Princezno Ružičko. Tak, princezno Ružičko za 200 korun. Můžeš pak až... Ježiš, haleluja. Mám pro tebe za 200 korun. Dáme 200 korun za pusinku? Pojď. Princezno Ružičko za 200. Pojď. Dostaneš ode mě 200. Kde sranda? Pojď. Až dokouříš, jo? Tak. A já... Jo, dáme si change. Tak, počkej, já ti dávám další 200 nabízím za pusinku. Ty si byl se mnou. Ne. Teď bude další 200, nabízíme. Další 200, takže teď tady budu chvilku já. Pojď 200. Tu. Tak ano, stopping to tady je vynikající, jinak já tady mám, lidé, já tady mám záběry, detailní, takže já tady mám prostě všechno, co ty jsi tady neviděl, tak vidíš tady, až jde do sáku, pam. Tak a já si dám stopping a máme tady nabídku pro princeznu, Růžičku za 200 korun. Za 200 korun. Já mám. Nabízím 200 korun princezně Růžičce. Ne, jo, to je pro princezu Růžičku. No tak mě půjč. Ale já potřebuji zaplatit tady. Já nemám, víš co. Jako není to moc, ale víš co, ono pak jako bude pokračovat. Můžete se posunout? Tak. A máme tady 200 korun. Jo. Dej mi to. To je pro princeznu Růžičku za polibek. Tak to je pro princeznu Růžičku. A princeznu Růžičku. Takže, tak znovu. Ty chceš to? Tam je lehký polibek, lehký. Je to show, čím to je show, toto není realita, toto je show. Proč se to mladá, že to je pro mě z Ružičku? 200 korun, vole. Ale Ružičce. Já to chci. Ne, až já kusu. Dostane to Ružička. Tak vy jste se už vybali kolikrát spolu. Jo, ale iba normálně. No tak normální. Za 2 kila to bude. Za 200 jako. Za 2 kila, to bych musel být spodělat. No, tak to nepovalo toho za stovku. Normální, za stovku. Jo. Je zamilovaný ten kluk, podívej se. Cožeši. Ježiši, už to stačí, to už se přeháníte. No. Princezna Růžička. Tak, je to sranda, nedávaj mu to. Je to sranda, nedávaj mu to. Ne. Je to show. To to je to show. Je to sranda, Mariško, ne? Bereme tak? Princezno... Tam, a jdeme. Ženko. Tam. Růžičko. Pojď. Co já? Za 200. Já ne, já nemůžu. Může. Ano, ano. Může. Ano. Za 200, já vždy děkuji, musu. Děkuji. A za jedno nesmí. Vydělávám, víc. A dnes je právní. Dnes je právní. A je žena, ty jsi svobodný. Ty jsi svobodný. Tak, za chvilku vlastně budeme pokračovat, budeme... A co se stalo? Za litr bude copulation. Za litr do kanclíku. Když mi dáš pusu, tak normálně ti dám 2000. A ukaž mi ukaž. No tak to, musím dát peněženku, já jde. Vole, za dvojku, ale... Vásko, dělám to pro Sašenku, za 2000. To je dobrý, ne? Dvojku mi dáš jenom za pusinku? S kým? To s tebou, ale už jsem s ním zmyslel. Ještě vidím. Měkký, aleluja. Ty vole, tady někdo. Tak a my pokračujeme tady. Důležitě, že třeba nikdo není. To jsem nedělal. Dej mi buchu. Ne. Tady další challenge, 100 korun za tanec, zamilovaný minuta, stačí minuta a zamilovaný. Já bych to stovku chtěl. Počkej, to přehodím. Kameš. Ne, to je pro princeznu Růžičku, tak. Ale zamilovaný. A to chce muziku, ale. Tak počkej, máme nějakou písničku, začneme nějakou písničku, která se tomu hodí. Chalupka v údolí, to ne, viď?
Já budu zpívat, vole, vy jste opravdu, vole, tak. Tardy. Tak. A já... No to jsem zjelová. No, ale trošku, já... jakoby, tulíme se, jako tulení trošičku, a no, já... tak. Nech mě bej. Tak, já... lásko Bože, lásko. Kde ťa ľudia berú, v sáde si nevyrásla. A na střeše tě nenajdu, lásko. Kde ťa ľudia berú. Jo, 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 a to je, jak, to jako, je není to blbý, není ti to blbý, to ale už jsme minutu tancovali, no, jo, ale ne, tak, to dobře, dál, tak to máme, ale jestli mu to nejde to baví, tak můžeme ještě, pokračujeme, lidi to baví, je to na no, baví, ale to je to blbý, tak, no, a ticho, ticho, ty se vychutnáváš, jo, tak ticho, ne, neotravuj furt, jo, no, tak, to ticho, tak, a přátelské polivěky, kdybyste chtěli na závěr, tak, on se normálně, on to hrozně baví. No, krásné, protože oficiálně to, toto je jenom reality show, toto není, je to hrané, je to tak, Maruško, princezno, jo. Tak a ještě pro princeznu něco musíme... Ne, už tady nikdo nemáš, ty tak, češ, ta Kristýnka taky, jo. Teda, já ne, co jo. Semikráska. Semikráska. Co? Dáme taky něco ještě? Tak my musíme vymýšlet, my ještě vymýšlet dále. Vy jsi čistý ty lidi, vole. Tak, a ty ještě dodělás. Další challenge za kilo, která ještě nevím jaká bude, protože ještě si nic neřekl, co se bude dít. Ne, tak jenom, jenom obětí. Jo, ale hala. Tak, jenom takové obětí. Ty máš prsa? Máš? Můžeme je tlačit. Na základ. Tak si přibrala, víš? Co? Jak jsi přibrala? No. Uděj čárku. Koho? Čárku? No, pokud. Tady. Jo. Tady. Tady? Tady. Pokr. Můžeš teda říct, že cítíš nějakou nostalgii, jak tam bylo? Dva roky, jak tady spala? Nebo tři? Jo, už se nafukuješ? Nafukuješ se? Tak stop, přijdeš stovku, nebo ne? Co bylo to za cenu? Jo, jo. Tak, ber to no. Ne, já mu koupím. Asi vemu je pod něj. Blbej, kdo bere, dává, blbej, kdo nebere. Pum. Tak, to je sranda, ne, je to sranda. Tak, je tady pobavení. Za stovku se postavili. Ale to to dělá dobře, víš, tam dole. Ty se snad fukoval. Jo. On to dělá hrozně dobře, on je hrozně. Víš, tak on... jsem se chtěl přiblížit, no, tak co, jako? Takhle, můžeme zjistit... A tak jsem zdravý aspoň. Můžeme zjistit, pane Kozlíku, proč ti jakoby tady v okolí všichni říkají nebodlo? Co to má být za přezdívku? Nevím. Nebodlo. Nevím. Co to jako má být? Nebodlo. Nevím. Napadá vás, říkaj mu tady nebodlo, co to může být? A to je to. No říkaj mu tady všichni nebodlo. No? To je jako nebodlo. Ne. Bodlák asi, no. Ty bodlák? No vidíš to. Ty jsi píchali bodlák. Jdeš to na záchod? Ne. Chceš nějaký koment? Tak myslím, že komentej a sleduj ještě do vás. Pum. Tak, my tento stream ukončujeme a uvidíme, zda tedy mi ještě bude dneska noční stream, šampaňský, vana, baňa, kvítky, růžičky, co? No, byli jsme se kupat, to jste možná viděli. Zdravím Míhu, bylo to krásné, výživné, vlastně jste viděli, ale my sledujeme. My jedeme. My jedeme jak s tureckým medem. My se totiž nezastavíme. Jízda, připlat, držte si padáky. Možná budeme na pouť. No to radši ne. To radši ne. S holkama. No tak to jo. Tak to pozor. Ty jsi tady dalas. Pam! Pověz si, co chceš, nicméně tady můžeš vlastně dělat i kakat všechno, protože tady... Nicméně stream byl. To jsou malý věci. Nicméně stream byl na pohodu, byla to prostě srandost, vy jste viděli i videosák, bylo to joik. Neberte to tak, že prostě když se někdo líbe, že to je líbání, to prostě jenom herecké. YouTube je show. Jo, takže to berte, že i třeba ty sliny jsou jenom herecké. Ten přesun jakoby slin, třeba z jedné pusy do druhých úst, je to jakoby herecká slina. To znamená, já odvezu holky na nuslahárnu a uvidíme, co vymyslíme. Mám všechno? Co vymyslíme třeba zítra? Asi Libroseček A dostane svých 500, aby si mohl jít nakoupit jedlo, ne? Takže tak asi. Takže jdeme, ne? Kdo? Kočička? Jo? Tak. Pum. Mia. Haleluja. Takže jedeme. Směr noclahárna. Oh. Myslím, že to bylo krásné výživné. Uvidíme, co ještě zítra spácháme. Určitě teda Libroseckovi dáme. Tak někdo může jít dopředu. Proto tam jsou na zemi to, ať nedošlape nějaký cíga. Nedošlapej to. Ježiši. Víš co, ten Aleš už za chvilku usne. Já vím. On už má trošku, víš, kůži. Co? A to tak spíla se může uhrát.
cože? To nechám na zemi. Jedno. Ty vlastně ožereš taky. No jo, tak když jich máš, ale víš. 20. Pani Smeně, co teda říkáte na obydlení? No dobrý, já víš. Kdyby tam jde uchodil, víš? Na chlapa to ještě dobrý. No, ale stejně, ona přijede, tak by to uklidí. No tak. A chlapa, je to dobré. Nicméně, zítra bych se nějak ozval, uvidím třeba jestli do polku nebo něco. A jeli byste se mnou to, za Librosečkem, se podívat? Hm. Tak mu tam dám nějaký prachy, ne, když musím dokonce vařit. No. Teď se mě tam nechce, ať už teda neprší, ale. No, to teda. Já mám už svoji činnost. Toho teďka. To vydržej, ne? No, tak jakoby. No, furt by jenom jedlo. A pak to tam rozdává nebo to háže po zemi. No a ty si představíš, že budou chtít ještě pít. To už. Já mu dám prachy, já mu dám prachy, ať se jdou, ne? A to víš co? Nebo uvidím, co vymyslíme. Tepo? To je takový dusno, víš? Dusno. Tak uvidíme se ve pršetí, aby se to udělal aspoň. Myslím si, že bylo dneska krásné, výživné. Byla koupačka, byla nafukovačka, ne? Byla taková pojvody. Tady, no, to je zároveň, jo. Takže holky, běžte si to odpočnout, ale dáme si vědět. Rovně, ne? Můžu, no, to nevadí. Tak rovně, co to ještě dál, od víc? No, takový? Tak když je tak rovně. A hnedka pojete, jo, na slahárnu? No, jo, jo, jo. Tak nemůžeš, lebo tady šel minulé, byl šli mi štace, on byl ožralý. A on šel proti směru. Jo. Tak počkej, když jednou jde auto, tak tam třeba takhle, jo. No. Si přeskočíte, jo, ale už tam čekají, teraz dva, tři. Jo, dobrý holky, tak všechno si vemte, nic nezapomeňte. Bavil vás to dneska aspoň, trošku? Jo, jo. Marušku, tak princezna Ružička. Vás vynikající, princezna Ružička, princezna Sedmikráska, byli jste fakt dobrý, v obě. V obě jste byli vtipný, dobrý, bavilo mě to. A když nechlastám, tak ne. Jo, a lidi chtěli, abys chlastala a just ne. Ale ona byla dobrá. Byli jste v obě. Všechno si vemte? Jo. Máte všechno? Jo. Tak pa, hezký večer, dáme si vědět, pa holky. Jo. Pa. Ježiš, opatrně! To jsi ještě kaskadérka. Pa! Tak, dneska to byl takový oddechový den, trošičku, takže uvidíme, co přinese zavtra. Mě to bavilo, to nejsou ní, nemůžu říct půl slova. Holky, bávaj! Hlady vás, holky! Pa! Fakt prostě prdost a konce i Maruška, fakt jakože dneska zjí žádnou prdost, takže myslím si, že a také poměrně značný potenciál. Vždycky byla taková, jakoby, že mě přišla jakoby utáplá, ale opravdu dneska zjí žádnou rozprdost. Tak, toto je zřejmě, uvidíme se zavtra, nicméně těšte se na další brutální videostáky, které budou samozřejmě všechny jenom z reží sery ované, Ne, prostě to je všechno jenom dle scénáře. Vypadá sečku? Pam, já ti dám. Podej mi tady to, když si prdel. To na blbě leží. Já ti to fakt si opatrně.